Takže Michale, jakožto poslední zpěvák, pak už to budou sami zpěvačky, no vadí to, že vás tak málo chlubů? No, mohlo by nás být víc, ne? No, zpívá vás víc ve škole v Komenský, že jo? No, moc ne. Moc ne, no, ale určitě v souhlasí, tam je vás něco kolem 400 dětí, neříkejme, že jsou tam jenom 4 zpěváci. Ty jsi vybral taky dost těžkou písničku, to už je písnička, která, jako na to si troufám i málo já, když někde hrajem to, já ji hraju většinou až takhle kolem tý 11-12 hodiny někde na nějaký akci na svatbě. Nebudu ti říkat, jak to tam potom vypadá, když už ji tedy hraju, jo. Ale to už tak nějak lidi moc nevnímají, takže si na ní troufnu. Teď ti zpíváš tady před publikem, já ti držím palce, proto jsi byl vybrán, aby si tady zaspíval. Stín katedrál. Ještě mi pověz něco víc trošku, co takhle tvé zájmy. No, hraju ping-pong, hraju na flétnu. Zpívám ve sboru. Spoustu zájmu. Máš vůbec takhle čas třeba doma něčem pomáhat doma rodičům? No někdy, moc ne. Moc ne. Hlavně, že máš tyhle zájmy a to je důležitý. Stín katedrál, Michal Gromus. Michal Drounis.